A já bych ještě předtím pozval na pódium fotbalistu roku 1992, legendu československého a slovenského fotbalu Lubomíra Moravčíka. Dobrý večer, Lubomíre. Lubomíre, vy jste inspiroval spoustu mladých mužů v bývalém Československu, včetně mě, a nejenom ve fotbale. Já totiž do dneška, nebo teďka už to dělám málo kdy, ale když jsem většinou přišel domů takhle nad ránem, tak jsem se zouval na Moravčíka, jo. Když jsem přišel vždycky domů a udělal jsem takový jako jo. Jo. Hezky. No. Dobré. Máma dávala vždycky, říkala, kde jsi tohle viděla? Já říkám ve prezentaci. Ona nevěřila, zjistila si to a... Ale bylo vidět, že jsi si to v druhou vzul. No to já takhle dělám vždycky. A mě to tak urobil, takže jo? Sám jsem si to nezul. No, já si to dělám sám právě takhle. Ne, tak no. Takže máma to viděla, jako že nekecám, do dneška vás nemá ráda. Ale... Že pozdravím, maminky. Jo. Vyřídím. To bude ráda zase, no.